Mezi tím zaváděna outsiderka Zoja Top se Simonou Laubovou, odchovankyně a reprezentantka Rabitu Trhový Štěpánov. S číslem 10 modrožluté barvy stáje Dr. Charvard Hidden Girl. Jejím sedle jockey Jan Havlík. S číslem 6 zástupkyně OZ Roza Francis Gold a Baržan Murzabájev. Za boxy už také Power of Universe a zbývat budou pouze Lynx Westminster a Rabbit Eagles. Lynx Westminster v boxech, poslední zbývá číslo 13, Rabbit Eagles. Klisny v boxech. V tomto okamžiku byl sedmý hlavní dostih dnešního programu 76. jarní cena Klise města Mostu. Cena kategorie listed na 1600 metrů odstartován, ten pasový má Čotola, společně s ní vpředu také Francis Gold, na třetí pozici zahajuje dostih Aphelia Light, společně s ní favoritka Čotola, favoritka Vermeliu. Klisny vyběhly na protilehlou rovinu, na dalších pozicích je tam pak na průběžném šestém příčce Lynx Westminster, za ní pak následuje Kuda Fushi, dále je v předních koních před Lynx Westminster ještě Nuda Veritas, byla tam schována na vnější stopě. Každopádně tedy v čele dostihu je to Čotola, sledovaná Francis Gold a Feli Light, za nimi pak na čtvrté pozici Vermeliu, pátá je to Nuda Veritas, šestá Kuda Fushi, na sedmé pozici Lynx Westminster, osmá je Hidden Girl, za ní devátá Holy Feli, na desáté pozici v zadní části pole je to potom Rabbit Eagles a vzadu pole rovněž Power of Universe, Fine Anyway a pole uzavírající Zoja Top. Aktérky v polovině oblouku před cílovou rovinou a stále je to jedna ze dvou vítězek Dalova Memoriálu, Čotola na špici, za ní na druhé pozici drží Baržan Murzabájev, Francis Gold, na třetí příčce už je tam favoritka Vermeliu, na čtvrté pak Aphelia Light. Klisny točí do finiše poslední 400 metrů jarní ceny Klisen města Mostu, v čeledostihu je to stále Čotola, za ní na druhé pozici už znějšku zrychluje Vermeliu, třetí zůstává Francis Gold, ale útočí tam podél vnitřní bariéry Nuda Veritas, společně s ní Kuda Fushi, znějšku Lynx Westminster, stále je to ale Čotola, Čotola ve vedení, přichází však Vermeliu, Čotola a Vermeliu se opět oddělují od soupeřek a tentokrát má Čotola méně sil a je to Vermeliu, která vítězí, Vermeliu první, Čotola druhá, na třetím místě pak Lynx Westminster, čtvrtá Francis Gold a na pátém místě Kuda Fushi, to by měl být doběh dnešního hlavního dostihu 76. jarní ceny Klisen města Mostu. Vítězkou dostihu se stala favorizovaná klisna číslo 4 Vermeliu s jockeyem Tomášem Lukáškem. Připojte se k největší komunitě sázkařů v Tipsportu a užijte si dostihové sázky naplno v pobočkách, přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se u Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sázky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny české a mnoho zahraničních dostihů. Tipsport, největší komunita sázkařů. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli sedmého dostihu. První místo číslo 4 Vermeliu, druhé místo číslo 7 Čotola, třetí místo číslo 12 Lynx Westminster, čtvrté místo číslo 5 Kuda Fushi a páté místo číslo 6 Francis Gold.